Tak, ty vole, stavím tady nějakou sračku, ani vlastně nevím, co to je, ty vole, ale je to takový abstraktní umění, vole. Já koukám, že mi to nevystačilo, ty vole, já potřebuji víc fenců, vole, nemám tady nějaký, vole, no nemám, vole. Nemám ani za hovno, no ty vole, já jdu za tím debilem, třeba něco bude mít, ty vole, tak uvidíme, snad jako budeme doufat, ty vole. Mate, do prdele, mate, kurva, otevři. No, Já potřebuju, vole, ty, vole, fence, nebo jak se to jmenuje, ploty potřebuju, takový. mrknu se ti. Se mrkni, vole, docela to akutně potřebuju. Tady, se našel. Ty vole, děkuju, ty vole, díky, čau. Tak, ty vole. Let's go, tyjo, sice jenom jeden, ale tak aspoň něco, tyjo, dobré, tyjo. No, je to fakt takové docela abstraktní dílo, vole, fakt jako ani nevím, co mě to zase napadlo, tyjo, tady dělat za píčoviny, ale nudím se, vole. Ten debil tam taky vymýšlí nějakou kokotinu, tyjo, tak uvidíme. A tyjo, co ten debil zase chce, tak. Co je? Krumpáč, prosím, Krumpáč, dobře, já si ti juknu, ty vole, ale myslím si, že krumpáč jsem tady někde viděl. Tady není, tady je, vole. Mám tady krumpáč, dobrý, neboj se, tady máš, vole. Tak čau, vole. Pane bože. No, tak ty kde jsme to skončili, vole. Ani nevím vlastně. No, super. Ty ale docela by se mi tady hodil. Počkej, já vím, co udělám, ty vole. Já vím, ale já na to nemám blok, ty vole. Já potřebuju schod, vole. Já potřebuju schod, a schod určitě tady nemám. Mate, do prdele, mate, otevři. Otevři dveře, mě to nezajímá. Já jsem taky neměl čas a otevřel jsem ti, dobrý. Hele, nějaký schody, vole, nějaký schod by se mi hodil. Ty vole, no, dobře, zajímavý způsob, ale tak čau, vole. Fakt debil ten Matyjo, ten si schopnej si rozbít celý barák, no. Tak dobrý, vole, no, vypadá to hrozně, ale ty vole, myslím si, je takový posezeníčko, vole, když si tady vlezu, ty vole, vlez tam, kurva. Vlez tam do prdele. A to musím nějak předělat, takhle se tam nedá vlízt na to posezení vůbec. Nevím, jak mi ty vole z abstraktního díla, ty vole, vzniklo nějaký, ty vole. Ani nevím, co to vlastně je. No, ale takhle. No, krásný to je, ty vole. Můžu tady pozorovat nějaký debily, vole. No, nádhera. Co je, vole, zase? Počkej, už jdu. No. Tyčky, prosím, tyčky. Tyčky, vole, no podívám se. Mám jednu tyčku mezi nohama, vole, jestli chceš. Se podívám, vole. Debila. Klidni se. A dobrý, mám tyčky, vole. Mám jich celkem hodně tady. Tak tady máš, vole. Sežer si je, vole. Nazdar. No, ty vole. Tohle úplně na píču, ty vole. No, počkej, já musím něco. Hej, ty vole. Vole, mate, kurva. Já jsem tady. No. Ty vole, tohle je úplně na hovno. Jak tady k sobě furt přebíháme jak debilové. Jako. To je pravda. Co bychom mohli udělat, ty vole? Já mám nápad docela, ty vole. Počkej, já mám nápad, ty vole, nech mě vařit, ty vole, nech mě vařit. Já mám úplně perfektní nápad, ty vole. Nevím, jestli ten nápad úplně bude fungovat, ale já doufám, že ano. Já si tady, no, sice si tady rozkopu barák, ale to je jedno. Jsem si taky rozkopal barák, takže raz a dva. Hele, udělám tady takový lano, ano, udělám tady takový lano, přes který se k sobě budeme, jo, mě to nestačilo, do prdele, počkej, já si musím udělat další tady, vole. No, dobrý, vole, to udělám něco, tak, vole, nádherný to bude, nevím teďka přesně, jak se to dělá, no, tak takhle se to nedělá, vole, protože jsem idiot, já neumím s tímhle s tím stolkem, ty vole, to je moc nový, to je moc, vole. Dobrý, už to mám. Dobrý, už běžím, vole. Ty vole, já se bojím výšek, kurva. Dobrý. Tak, ty vole, teďka k sobě máme takovejhle mostík a můžeme si předávat věci. Hele, já potřebuju možná ještě jeden schod, tak jestli ještě nějaký nemáš, tak mi ho můžeš dát, ty vole. Tady vyrvu další ten. Tady musím trošku opravit zatím. Tady do šplhá. Ty vole, kam ty děláš do prdele? No, hoď mi to, vole. No, ty vole, ono to možná funguje, ty vole, to je dobrý. No hele, co chceš? Chceš něco? No ty vole, ty jsi debil, a takový kreatér ti tam vzniknul, ty vole, no. No ty vole, no hele, já to opravím, zkusím to opravit, třeba to fungovat bude, ty vole. Hele, uvidíme. Tak jo, hele, tak já jdeme pracovat. Mám tady ještě schůdky, vole. Bum. Bum. Paté, no, prut, vole, no nemám prut, ale můžu ti, počkej, víš co, vole, seru ti na prut, vole, tady máš, vole, tady máš, kurva, ty vole, mě se otá hlava, počkej, vole, mě se otá hlava, do prdele, au, ty vole, já jsem si asi zlomil prdel. Já jsem si asi zlomil prdel, ty vole, ale aspoň to pode mnou neudělalo kreatér jako po tobě, ty vole, no. Pane bože, ty vole. No tak tohle je blbej nápad, tohle je hodně blbej nápad, ty vole. Tak tam odkopu zatím. Jo, odkop to, ty vole. Dobře, tak hele, budeme potřebovat, ty vole, něco jiného. Já mám další nápad, počkej, ty vole.
mám nějaký bloky, jo, mám jich docela dost, ale aby to stačilo, dobrý, mám jich hodně. Hele, kámo, sleduj to, ty vole. Tady udělám úplně perfektní věc, hele, udělám tady takhle takovouhle věc a... Jo, aha, takový most. No to je takový koryto, to bude takový koryto, vole, jo. No. Tady Já mám vodu. Já mám taky vodu, hele. No i tak počkej, hele, dáme tam, očkej, já tam zkusím dát do prdele, mě to zatopilo barák. Mě to zatopilo barák, tobě taky, víš? Počkej, zkusíme to dát, vole, nějak, počkej, zkusíme to vyřešit nějak trošku jinak, ty vole. Ne, já jsem to dal blbě, ty vole, teďka nám to zatopí celou zahrádku, ty vole, do prdele. Počkej, pojď, no, ty vole. A počkej, zkusím ti něco hodit, jo? No tyhle, tohle na hovno, tohle nefunguje, tohle je úplná píčovina, ty vole. Počkej, a... Ne, kurva, vole, zahrádka. Ne, ty vole, ty jsi je podkopal, ještě jsem spadnul do vody. Naštěstí jsem spadnul do vody, vole. No tak tohle je taky na nic, co budeme dělat. Já vůbec nevím, vole. Počkej. Já jsem si objednal přes Alza Box, tady fishing. Fishing. Zkus tam něco hodit. No. Počkej, no zkus to. No vole, úplně na píču, vole, počkej, já ti tady postavím rampu, hele, počkej, ser na to, vole, ser na to. No. Já ti tady postavím rampu, jo, ty vole, já mám strach z výšek, ty vole. Zkusím ti to hodit na tu rampu, ty vole. Já to sebral, do prdele, počkej, vole. Ne, tohle je na píču, ty vole, tohle. Počkej. Na vole, to asi nedáš, víš, okay. Dám ti to úplně na kraj, vole, já mám strach, že z rampy mi to spadne, takže rampa nebude. No, zkus to. Ne, já to zase sebral, kurva. No, teď to spadlo dolů, ty vole. Co děláš? Na vole. Jsem ze země. Tvoje, počkej, kámo, já věřím tomu, počkej. Nefunguje. Hej, já mám nápad, zkusíme to hodit na ten strom, jo. No, zkusím. Ty vole, nejde to do prdele, to je moc daleko ten strom. Ty vole, no tohle, já nevím, co budeme dělat. Do prdele, ty jsi takový debil, ty vole, no já jdu pro tebe, já si jdu pro tebe, do prdele. Já si jdu pro tebe, kurva. Tvoje, jde zase je ten kokot, vole, proč je u mě doma, do prdele, jau. Já si tady zabiju dneska, ty vole. Vypadni ode mě, vole, vypadni ode mě domů, vole. Kurva, ty vole, zmrde. No dobrý, vole, tady to zastavíme, aby jsme tam zase nezaučili do té džuzny. Angry issues, pate, angry issues. Jo, drž hubu, ty vole. No, já nevím, co budeme dělat, protože ty vole, nevím, prostě nevím, kurva, napadá tě něco. Ale možná můžeme zkusit vozejk. Vozejk, ty vole, no dobře, ale já nemám vozejk, ty máš vozejk. Nebo ne, ale já mám dobrý nápad, zkusíme loďku, jo, ale... Loďku, ty vole, jak to chceš dát do loďky, jak chceš rozproudit loďku, no ty vole. Dobře, zkusíme, vole. Já mám takový geniální nápad bez vody, ale ještě bez vody. Jsem rád, že bez vody, protože voda, ty vole, je nejhorší, vole, věc. Tak takhle dám loď. Dobře, vole. Loď, no a řekni, co chceš přinést. Hahaha, máš to, ty zmrde, to máš za to, ty vole, do prdele, ty jsi takový zmrd, ty vole. No dobrý, vole, zkusíme to, konec kravín, vole, jdeme to fakt jako udělat, ty vole, dobrý. Mám tady arrogantní hovado, arrogantní hovado. Ty taky, vole, tak drž hubu, já tě tady zastavím, vole, nemusím na to vůbec koukat. Co chceš přinést? No, hele, já nevím, vole, já už to mám skoro hotový, ale hodil, nějaká louče by se mi hodila, kámo, zkus nějakou. Louče. No, nějaká louče, ty vole. A to tady musím předělat, protože tady si nemůžu sednout pomalu, ty vole, to je úplná sračka, ty vole. Dobře, zkus louči, vole. A ono to možná funguje, ty vole. No to si děláš srandu, ty vole, no, pojď zpátky, vole. No ty vole, nádherný to je, no dobrý. Vole, zkusíme ještě, vole, já to zkusím taky, vole, jo, mám tady jednu loďku, dobrý. Tak teďka, vole, hele, co chceš? Chceš něco přinést? No, hodí se mi kabel. Kabel, počkej, přinesu kabel, vole, já nevím, jestli vůbec mám kabel. Do prdele, zmiz ty loďko, jedna zas, kurva, jsem spadnul, ty vole, zase. Počkej, já ti tady nějaký kabel ukradnu, já žádnej nemám totiž. Ty vole, ty tady taky žádnej nemáš, ty vole, to je docela v prdeli tohle. Tak, ty vole, no nemám kabel, vole, naser si s kabelem, nemám žádný kabel, vole. Hele, dám ti tady, vole, nevím, dám ti tady, vole, vole, kurva, do prdele, ne, mě to samo zahlo. Ty vole, tak tohle nepůjde. To je další, ty vole, slepá ulička tohle. To je, jak si dáme ty věci, ty vole, jak si to dáme? Počkej, napadla mě další věc s vodou, ty vole, nevím, jestli to bude fungovat, já doufám, že ano. Ale ty vole, musíme to prostě, zvládnem to, vole. Tak, vole, dobré. No a teďka, takhle to nemůže být, tak já to tady za barikádu, dobré. No, ty vole, hele, tohle vypadá nadějně, protože, hele, když to, no, a takhle zkus mi něco poslat, jo? Tady máš dřevo. Ty vole, díky moc, dobrý, vole. Teď to odendej. No.
Dobré, vole. No a teďka, vole, já ti to tady semka to taky pošlu, vole. No a co chceš? Chceš něco, vole? Něco? No schody, Dobře, já schod. potřebuji opravit Dobře, vole, tady máš schody, vole. A máš tady krásně schody a můžeš si je vzít, no a pak to takhle, a pak to takhle, no a pak to takhle opravíme, teda sundáme, vole, sundáme pryč prostě tu, vole, vodu a ty vole, bude to fungovat, no ty vole, to je super, no hoď, hele, mě by se hodila, no díky za louče, ty jsem zrovna chtěl, ty vole, dáme si tady takhle loučky, ty vole, no krásný, ty vole, no tady máš loďku, ty vole, taky určitě do prdele, já jsem, odendej tu vodu, kurva, no vole, tak tady máš, vole, loď, určitě si ti bude hodit, věřím tomu, že ano. Ty vole, super, ty vole, konečně jsme na to kápli, ty vole. No, tak hotovo, máme Super. to.